dnešním kafíčku vás projedu výprodejma a protože jich je hodně, tak je to dost nepřehledný. Já jsem si pro vás vybral nějaké věci, což je třeba tenhle ten service pack od Zonu, je to Chapel Hyper, sundaná z okejky, proto service pack a je tam lepší cena. To vyhledávače service pack. Pak golmanštinu, obecně masky jsou zlevněné od Jadbergu, od Zonu i od Unihoku a myslím si, že jsou tam hodně zajímavé věci. Brankářské věci další, jako jsou výstroje, najdete u nás zase ve výprodeji za lepší ceny, protože tam je prostě výprodejová cena. Dětské hokejky, obecně platí, že teď jsou na ně hodně dobrý ceny. Mně se hodně líbí ta hokejka od toho Hyperu, od toho Zonu z Čepelí Hyper. Hodně zajímavá cena v 29. A určitě je hodně zajímavá hokejka od Unihoku. Pardon, tady se ještě vrátím pro tady tu krásku. A tahle z toho hokejka od Salmingu. Zase jsou to zajímavé věci za hodně dobrý peníze. Dál máme ve slevě Unihok, mám tam ve slevě Zone, tahle 27 je hodně dobrá, anebo pokud chcete lehčí hokejku, tak Aerová řada, tahle Hyper v Dčku, D plus úchop, to znamená široký úchop, super. Zlevňoval se dál Salming, najdete tam hodně zajímavých věcí, jsou tam hokejky s X-Quest 1 za hodně dobrý peníze, jo. Zajímavá záležitost. Tam bych si dovolil vytáhnout ještě jednu hokejku a to je Salming. Sice je to oficiálně Quest 5, ale my tady máme z Čepelí Hok, s růžovou. Je tam špičková tyč se špičkou Čepelí. U Fatpipe máme dlouhodobě zlevněnou tuhle bítku. Oficiálně stála 4, my máme za 2000, kolik? 790, ne, 2490 z Čepelí Jab. Je tam hodně zajímavá i ta ročka, ty taky snadatně stojí 4000 a doprodáváme Orion řadu. Zase hodně pěkná záležitost. Co se týká hokejek od Exlu, ty máme dlouhodobě zlevněný. Mně se líbí tahle hokejka Chill, která má čepel XLX a je za 1490, to je hodně dobrá cena. Nebo vypíchnu tenhle model F80 v 26. ve 103, hranatý úchop, hokejový úchop. No a poslední hokejková, nebo poslední slevy v hokejkách je Oxdog, kde jsme zlevnili hezky všechny, kromě těch hyperlightů. Všechny hezky jsou teďka zlevněný a i ten Oxdog se dá teďka koupit za hodně dobrý peníze. No a úplně poslední věc, kterou tady pro vás mám, jsou botičky. Botičky jsou ve výprodeji, není lepší čas, než koupit teďka boty, jak sálový, tak brankářský. Bohužel u těch brankářských už nebudu mít velikosti, ale je tam spousta zajímavých věcí. Já bych tady vypíchl cena, nebo výprodejová cena na Pumu, stouky za 949 Kč, to je hodně, hodně velká pecka. Takže výprodej tady máme. A těším se, až se na nás přijdete podívat. Kafíčko.